Takže Tomáš Bláha, první z hráčů našich na hodnocení utkání, to má 7-0. Vysoké skóre, čekal jsi to? No tak tohle to určitě asi nikdo nečekal, ale je pravda, že když takhle vzpomínám, tak dlouho se nám nepovedlo jako tenhle výsledek, ještě s nulou záru, což je Jirka určitě rád, ale dneska to byl takový zápas pro ně asi smolný, protože nám tam spadlo fakt všechno. No. Jsme začali jsme trošku pod tlakem, soupeř možná využili větru, možná vstoupil aktivněji, než jsme čekali, zatlačili nás ze začátku. No, jako začali aktivně určitě, no, jsme tak nějak poskládali dneska obranu, než jsme si něco tak nějak říkali, než jsme na sebe křikli, tak to chvilku skřípalo, ale zase musím říct, že žádnou šanci neměli, Jirka všechny centry pochytal a trošku se protáhnul a žádnou vloženku neměli, no. Pak přišla smrtící dvouminutovka, kdy jsme dali dva góly a od té chvíle asi už taky bráník začal klesat na mysli. No, druhý gól byl pro ně asi hřebíček, to jako klobouk dolů, no, tohle to umí dávat jenom Kuka a potom vlastně už pravda, že se trošku složili do polčasu, potom ještě, no a mi to vytáhl normálně Čechmány na brankový čáře a pak byli trošku rozdaný, ale jako musím říct, že vlítli na nás a hráli docela slušně, ale pro ně smolný utkání. No. Když tam byly ty situace, penalta, vyloučení, oni se hodně zlobili? Oni se zlobili akorát kvůli tomu, protože věděli, že to zahrál rukou na brankový čáře za golmanem, akorát rozhodčí to nevěděl kdo, takže se zlobili jenom z důvodu toho, že nevěděl komu a hrát červenou, ale věděli jako moc dobře, že to zahráli, že to byl jasný gól. Ve druhý půli to byla exibice, padly další 4 góly a diváci museli být spokojení. Diváci určitě, no, ale jako my můžeme být spokojeni s výsledkem, ale asi ne úplně s předvedenou hrou, ale tak nějak lepíme, co můžeme, nějaký zranění jsou, ale zaplať pánbůh, že se nám daří a máme 4 zápasy, 4 vítězství, takže super vstup na podzim. Tome, děkujem. Jo? We have English speaking player here, Brian Sweeney. Brian, you are here to tell what do you think about today's game, which we won 7-0 against Braník. What do you think? I think the game went very well. We started a bit slow in the second half, but then we picked it back up and started scoring goals left and right. So overall, I think we've had a very good game. At the beginning, it was quite difficult for us because Braník started very well. What do you think? I think they played a pretty good game. They had an unfortunate handball, which for us was fortunate, but for them very unfortunate to put them down to 10 men. But I think we stepped it up and we kept our heads and we kept going, and the scoreline says it all. You moved to the first team from the B team. Are you happy for this situation? I am, yeah. It's a great opportunity, and every time you can move up anywhere, you always increase your own abilities, so I'm hoping that mine will increase a bit more and I'll see more playing time. Okay, so you are hoping to get to the basic 11 soon? That would be nice, yeah, that's my goal. So today you were only a few minutes at the end of the game. So what was your job from the coach? There's a little bit of confusion. I thought they were putting me in at defensive center mid, but I was supposed to go to center back with Blahi. After we got that sorted, I think it went pretty well, positioning wise and playing wise. So Brian, thank you very much, and we hope that you will get a chance to play more minutes and maybe the basic 11. All right. Thank you very much. Určitě se všichni rozuměli, samozřejmě Kopanina má inteligentní fanoušky, takže není třeba překládat. Díky. Takže David Průša. Davide, jsi teď třetí na hodnocení utkání, ve kterém Kopanina vyhrála 7-0. Co k tomu? No, není co moc říct, super, myslím, že byl kvalitní, ale nám tam padalo hodně gólů a super měli smůlu v důležitých okamžicích. Takže myslím, že vlastně vyhráli jsme zaslouženě, ale soupeř určitě nebyl na sedmičku. 7 gólů a ty jsi neskoroval. Proč? Šance jsem měl, ale neřešil jsem to úplně ideálně a důležité je, že to dal někdo jiný a že to tam spadlo. Nemusím dávat vždycky góly já. Pišta Peštír 4 góly. Co ty jako ofenzivní hráč k tomu dodat? No tak Pišta je gólovej, to víme všichni. Jednou jsem mu to tady nechal při Blážovém centru a on to zakončil zase gólem. Myslím, že když dávají góly ostatní jako Pišta a Urby a takhle, tak myslím, že není potřeba, aby dával góly někdo jiný. Utkání zakončila paráda Radima Blažka. Co k tomu gólu? Ten byl fakt nádherný. Myslím, že to budeme řešit dlouho. Blažek dal takhle minulý rok gól proti Tempu, tady taky stejný. A myslím, že krásný gól, krásně to trefil. Doufíme, že mu to takhle půjde i další zápasy. Kopaní na 4 zápasy, 4 výhry. Takže start, který asi nikdo nečekal.
No, tak my jsme doufali, že budeme mít 4 výhry po 4 zápasech, super, že to je s nulou a že to takhle potvrzeme dál. Doufejme, že i příští zápas takhle bude, to nebude těžký, teda lehký, přepojedeme na Zličín a budeme se snažit hrát furt dál a vyhrát furt další a další zápasy. Davide, děkujeme, ať se daří. Já taky děkuju.